Když to slyšeli, řekli mnozí, kteří se k němu připojili, to, co tady říká, je příliš. Něco takového se nedá poslouchat. Ježíš věděl, že reptali, a řekl jim. Nad tím se pohoršujete? Počkejte, až uvidíte syna člověka vracet se tam, kde byl předtím. Boží duch ožije. Lidské možnosti nic nezmohou. Slova, která jsem k vám mluvil, jsou naplněna tímto duchem. A někteří z vás nemají víru. Ježíš totiž od počátku znal ty, kteří ho nepřijmou, a věděl také, kdo ho zradí. Z tohoto důvodu jsem vám řekl. Jen ti mohou přijít ke mně, které k tomu uschopní otec. Když to slyšeli, mnoho přívrženců se od něj odvrátilo a už s ním nechtěli chodit. A vy? Chcete mě také opustit? Pane, ke komu bychom šli? Tvoje slova přinášejí věčný život. Věříme a víme, že ty jsi ten, v němž se setkáváme s Bohem. Vás 12 jsem sám vyvolil. Ano. Přesto je jeden ďábel. Myslel Jidáše, syna Šimona Iškariotského. Jidáš byl ten, který Ježíše později zradil. Jeden z kruhu 12. Potom chodili...